Et si on te demande comment tu es venu ? En métro. En passant par quelle station ? Saint-Lazare. Et ensuite ? Porte de Champéret. Yes ! Je vais tout déchirer. Bah, j'espère bien. Enfin, pas tout quand même. Hein. Le diagnostic, c'est quoi ? C'est un autisme particulièrement sévère. J'ai eu l'assistante sociale. Péče o lidi s autismem je velmi náročná. Já za celých 20 let, co pracuju s lidmi s autismem, tak znám desítky lidí, kteří v této práci vyhořeli. Je to z několika důvodů. Jeden z nich je, že autismus je velmi náročný časově na terapii. Není to jako fobie, kdy k vám přijde někdo na terapii a po 10 sezeních odchází uzdraven do samostatného života. Autismus je celoživotní handicap a proto velmi často zůstávají ty lidé v terapii celoživotně. Pour moi, je vous dire, il y a ceux qui vous regardent plus, ceux qui vous écoutent plus, puis il y a les autres. V České republice je situace podobná stejně jako ve Francii v tom, co velmi hezky a trefně vlastně říká primařka na psychiatrickém oddělení. Ta v tom filmu říká, že čím vlastně ta rodina má dítě s těžším autismem, tím je menší pravděpodobnost, že dosáhne na sociální služby. A to je velmi podobný ve Francii, v Čechách, ale i v jiných zemích Evropské unie. Depuis 15 ans, les médecins, les hôpitaux m'appellent tous les jours sur mon portable pour savoir si on peut accueillir encore d'autres enfants. Tu prends trop de monde, puis tu dépenses trop d'argent, ça devient trop gros. Čím se lišíme? V České republice, si myslím, je větší finanční stabilita, než to, co jsme viděli v tom filmu ve Francii. Ta doba, kdy jsme se báli, že vlastně nebudeme mít granty nebo dotace na další rok, ta už je naštěstí dávno za námi. V čem se ještě liší? Ve Francii zase velmi hezky propojili na jedné straně organizaci, která pečuje o lidi s autismem, a na druhé straně organizaci, která poskytuje služby vyloučené mládeži. A propojili je vlastně jakoby do jednoho velmi funkčního organického celku. Pokud vím, tak vlastně v České republice k tomuhle nedochází. Cette association répond aux besoins dans l'urgence. Elle accepte des patients que la société refoule ou qui semblent impossibles à améliorer. Když máme respitní pobyt plný, takže bychom vzali klienta s autismem, s těžkým problémovým chováním, s těžkým mentálním handicapem a s těžkým autismem do hotelu, tak je pro nás příliš vzdálená. Samozřejmě ono to má všechno svoje výhody a nevýhody. Obrovská výhoda je té francouzské organizace ve filmu Výjimeční, že dokáže pracovat velmi rychle. Nevýhodou také je, že spousta personálu pak na to může dojet právě svým osobním životem. C'est qui ce couple-là ? Ah, c'est les inspecteurs. Les gaz, tu sais ce que c'est ? Inspection générale des affaires sociales. T'es dans le viseur. Vous avez pris des initiatives qui posent des questions. Film Výjimeční velmi reálně ukazuje nejen svět lidí s autismem, ale zároveň ukazuje velmi reálně svět sociálních i zdravotních služeb. Je peux mettre ma tête contre ton épaule. Oui, allez, vite fait. Allez, viens.